není možné v tomto ohledu dát doporučení, který segment doporučuji. Oba segmenty byly cenově diferencované s tím, že družstevní vlastnictví dosahovalo prodej bytu ve družstevním vlastnictví vždycky byl obchodovaný o něco nižší, za o něco nižší cenu. Nicméně především v poslední době dochází ke konvergenci cen. Družstevní vlastnictví má své praktické výhody v rámci správy nemovitosti jako celku. Především pro nemožnost kteréhokoliv z družstevníků blokovat například rekonstrukce domu, protože obvykle k jakémukoliv rozhodnutí stačí většina, souhlas většiny družstevníků podle procento je stanovené přesně ve stanovách družstva, zatímco u společenství vlastníků je tomu 100% souhlas společenství vlastníků jednotek, což v některých domech může například rekonstrukce komplikovat, ale z hlediska doporučení, kdo potřebuje financovat hypotékou, tak družstevní vlastnictví, které nemá výhledově povolený převod osobního vlastnictví, pořídit nemůže. Takže jsou tam určité praktické důvody, proč volit družstevní nebo osobní vlastnictví. U toho družstevního zbývá dodat hlavní výhodu. Ve chvíli, kdy tu nemovitost převádím, tak převod práv a povinností není převodem nemovitosti a nepodléhá dani z nabytí nemovitosti. To je hlavní úspora.